Čus lidičky, vítejte na našem kanále City Family. Dneska dělám nový vlog, nebude to oprankování, nebudou to ochutnávky. Dneska to bude jakoby spíš pro holky, takový beauty, budeme rejtovat produkty z Temu, produkty který vlastně stojí za to si koupit, který nestojí za to si koupit. Spousta lidí si objednává věci, vypadá to na těch obrázkách jakože úplně jakože prostě bez a pak to přijde a prostě nic. Takže dneska uvidíte pár produktů na mě vyzkoušeným obličeji. Máme tady i make-up, máme tady i něco zdravotního na pleť a takovýhle blbosti. Takže z jedné věci nedošlo nám všechno lidičky, protože začíná být zítra nový rok. Je to asi teďka jakoby tady v tom roce poslední vlog v roce 2025. Od roku 2026, což už máme za 2 dny, začne můj kanál, doufám, jet trošku víc naplno, zatím začínáme. Jsme vám strašně vděční za ty komenty, no komenty jsme tam vlastně ještě neměli, za ty lajky, subscriby, za to zhlédnutí, vidím, že se vám to líbí. Omlouvám se za ten poslední vlog, co jsem vydala, je to ten prank, co mi vlastně na mě udělala moje svacha s nevěstou. Poslali nám strašně krátký videa, takže to bylo vlastně takový moc rychlý, že jsem si sama říkala, nevěděla jsem, jestli to mám vydat nebo ne, protože nám poslali strašně krátký videa a bylo to za to všechno hned naraz. Jo. Příště budeme lepší, polepšíme se a teďka začneme už konečně s tím rejtováním. Jako první věc jsem si vybrala tyhle ty voňavky. Tyhle voňavky, je to Body Mist, je to odkud? Kopie od Sheinu, jsou to kopie ze Sheinu, Sol de Janeiro, neumím to říct. Jsou hodně populární tady ty voňavky, jenom tahle jedna stojí kolem 25 liber. My tady máme celý set. Voní úplně stejně. Stálo to v přepočtu, kolik to stálo na anglicky tady to? Jako dohromady? Dohromady tady ten set. Ze Sheinu 5 liber. Ze Sheinu 5 liber, to je na český asi nějakých 150 korun, 160 cca, nějak tak. Jsem na ně zvědavá, tuhletu jednu, na tu jsem nejvíc zvědavá, protože chci vědět, jestli voní jak ta originál. Už jsem ji jednu měla, čuchala jsem k ní, byla to tady ta 59, ta mi voněla nejvíc. Jsem zvědavá na zbytek, jsou tady i napsaný, jak to jsou vůně, takže jdeme na to lidičky. To si to hezky vytáhneme, vypadá to asi takhle. Je to docela velký za 5 liber ze Sheinu, myslím, že se to oplatí za těch 5 liber, protože za 5 liber koupíte jenom cíga, že? Takže jdeme začít tady s tou 59, na kterou jsem já osobně zvědavá, protože vím, jak voní. Kolik je to mililitrů? 40 ml má jedna tady ta voňavka. Jdeme na to, nevím, jak to budu čuchat, protože jako tolik vůni nejednou, nevím, jestli to dám. Dám si to sem na ruku, aby se to rozleželo. No lidičky, jaká tohle to je vůně? Vanila a orchidej. Vanila a orchidej. Voní to jak vanilka. Je to taková příjemná sladká vůně. Je to Body Mist, není to voňavka. Voňavka voní silněji, ale jakože za mě není špatná, není tak silná, je taková jemná, jemnější jsou tady ty vůně asi. Protože je to Body Mist, Body Mist, já nevím, jak bych to přeložila česky. Takový jenom spray na tělo asi, že jo? Jo, to je takový jako spray na tělo. Sem a tak. Tak, jdeme na žlutou, lidičky, vydáme si žlutou. Vypadá takhle, je to Black Currant, to ani sama nevím, co to je. To je... Black Currant. Já nevím, jak to asi z česky. Black Currant, to je to ovoce, taky to fialový.
Jo, ty myslíš jako, že černý rybíz? Asi jo. Asi jo. Nevím, jako rybíz zrovna v angličtině neříkám, takže fakt nevím, asi jo. Bude to něco ovocného. Jdeme na to. Nevím, jestli si to mám stříkat na kůži nebo na toho víčka. Tam je moc nevoní. Není vůbec. Já nevím, čekni ty. Hezky voní. Voní Wow. úplně jemňonce. Taková sladká úplně. Ne, to je Jo. tady ta. Tady ta není tak výrazná úplně. Je to spíš pro lidi asi, kteří nemají rádi moc výrazný vouně, jenom takový úplně jemňonký. No, jakože za mě tahle jako jdeme dál. Zkusíme 40. Červená. Já to budu stříkat asi do toho víčka, protože když to budu mít na těch rukách, tak... Jo, to jsem zapomněla říct vlastně, jaká to je. To je vanila a wood. Plum, black, amber, vanilla and wood. Tak, ano. Ta voní fakt jakože... Ukáž? Ta voní úplně jak ovoce. Je sladionká, ale voní jak broskve, nebo fakt jakože ty plum to jsou švestky, nebo co to je plum? Tak tahle je zatím opravdu voní krásně, ovocně. Oni asi všechny jsou takový ovocný. Tam je asi všechno vanila, jak vidím. Dále jdeme na 62, je to oranžová. To je pistachio, salted caramel. Wow. Tak na tuhle jsem teďka zvědavá. Pistachio. Salt caramel, to už vím, jak voní. Dubai čokolád. Máme tady Dubai čokolád ve mňavce, počkejte. Ukáž? To voní jak... To voní prostě ani ne jak karamel, ale jak mandle třeba, nebo nějaký ořechy. Za 5 liber, to je zabitý. Jako Jakože fakt. voní to fakt zabitě. To přímo voní Jako jak zatím přímo nejhorší ta u mě byla originál. ta žlutá, ale zatím jako to jde dál líp a líp. Wow. Co to, jak ořechy. Prostě taková ořechová vůně to je, jo. Tohle to je prostě ořechová vůně. A moje nejoblíbenější barva 68. růžová. Pink one. Ty jsi měla originál, takže uvidíš, že si voní stejně. Originál jsem měla 59. Aj tady Jo, ty zkoušela jo. už. Takže Brazilian Jasmine and Pink Dragon, takže to je lidičky Dragon, to je to ovoce Dragon Fruit, asi podle mě, Pink Dragon, protože je to ovocný všecko. Jo, fruity, jo. A brazilský jasmín. A to jsem teda zvědavá. Uvidíš, že si to voní stejně jako originál. Voní jak ta originál? Nádherná vůně, jemná. Je to trošku podobný, tady ty 59, ty fialový, ale tahle je trošku taková jemnější. Ukáž. Opravdu květinová, taková úplně jemňonká, jasmínová. Je tam ten jasmín prostě fakt cítit. Voní to nádherně. Takže za mě, za 5 liber Shane, myslím si, že je to dobrý. Je to docela i velký. Jediný, co mi tady z těch 4 nevonilo, byla tady ta 87, ta žlutá, ta nevonila nijak, jak voda. Jinak tady ta za mě perfekt, tahle taky, prostě všechny voní tak, jak to tam je napsaný, jasmín, švestky a tak nevím, co ještě tam je napsanýho, jo. Všechny voní po vanilce jemně, plus to ovoce, který tam je, nebo ta kytka prostě, ten jasmín, jo, která tam prostě fakt je cítit. Za mě dávám 8 z 10. Za 5 liber se to vyplatí. Jo, takže to by byl první produkt, ten byl ze Shaneu teda. A teď to ordinary ze Shaneu. Vám ukážu věc. To je jako originál, nebo to je taky kopie? Je to originál. Tohle to už je originál. Je to ordinary, kdo neví, co to je. Je to hodně silný produkt na obličej, nejenom na obličej, je to na všechno.
Má to 100 ml, jeden tady ten Ordinary Oh, a opravdu je to na, je to vlastně na akné, je to na hlavu. na scalp, na vlasy, je to na skincare, kdo si dělá skincare, je to tak silný, že se to může používat, já vám to hned řeknu. Dvakrát, třikrát. Apply once daily, jednou denně, face, neck, to je obličej, krk, když máte třeba ty černý ty pod krkem, že to mizí, ne za jeden den, že jo, to je jasný. Don't use for sensitive skin, to znamená, že kdo má hodně sensitivní pleť nebo kůži, nedoporučuje se to, je to opravdu silný, toxický, ale účinný si myslím. Já se jenom podívám, jak často se to může používat. 3 times a week, 3krát do týdne se to může použít, víckrát ne, nemůže se to používat každý den. Takže jednou za den, jakoby asi jednou každý druhý den. Takový Je to toner. prostě toner na všechno. Třeba když má někdo akné, hodně po obličeji, Je to na tmavé. je to na tmavý fleky, když máte třeba, já nevím, pod krkem bývá, lidi mývají, jo, tohle černý, že to jako má miznout, myslím si, že to teče. Tohle texturu, Texture. jak to ukážeme, Dej se na prsty jim najdeme prst, je to a voda dej se na taková, pusu. je to jenom taková vodička, Víc. Oh, jo, která se takhle vlastně vetře do obličeje. Asi bych to prostě, já nevím, ono to nemá žádnou vůni, ale to je cítím nejlepší cítím právě. tam prostě nějaký, jak bych to řekla, nějaký prostě takový ten silnej, no mám to popsat, nevím to popsat. Je tam prostě fakt něco toxického, co to prostě dává všechno pryč. A máš potom hodně i takovou glowy face. Máš to jako glowy face, ok. Nevím lidi, Když chcete mít jako, prostě ale fakt- abych vám řekla pravdu, jako tvář mám potom úplně hebkou a úplně takovou vyživenou. Šáhni, A máš aj takovou glowy skin. šáhni. Hmm. Je potom jiný obličej. Na to nebude špatný. Další věc, kterou jsme objednali, odkud? Tak, ne, to už je temu. To už je temu. Dobře, co máme ještě ze Sheinu? Ne, ze Sheinu už nemáme. Sheinu Jo, nemáme. tamhle ten make-up. Sydney. Takže ze Sheinu máme ještě tenhle ten make-up, Fit Me, to znamená ne pro mě. Takový ne. Fit Me. Abys tam umřela. Tak to si teď zabila. Fit Me, co to je Fit Me? Fit me, jakože, jak to mám říct česky? Jakože, jak to mám říct? Já nevím, tak jsi Češka, tak mluv česky. Ale já to neumím říct Fit česky. Fit me, jakože, suď mi, jakože, víš, jakože, aby to jako... Suď mě! Ne, suď mě! Chyť mě! Ne, jakože, aby ti to jako, jak ti to mám říct? Nevím. Fit me. Fit Me! Vlastně Fit Me, lidičky, Fit Me. Tak já vím, že se to tady to říká, že jako... Hele lidičky, nevím, jak se to říká česky, tak i napište v češtině do komentářů, jak se to říká česky Fit me. Jo. Je to make-up, matte make-up plus poreless. Poreless. Jakože jako zakrývá si pory. Jo. Je to 110, 30 ml, je to foundation, liquid foundation. Nemám tady ještě teď, jdeme to vyzkoušet na mojím ksichtě. Já toho nebudu dávat na ksichtě, protože já si make-up jakože fakt nedávám. Já když se maluju, tak si dávám úplně jiný produkty. Udělám vám i vlog, až na to budu mít náladu, že jo, to je jasný. Jak se maluju, jak se vypadala předtím, jak jsem vypadala potom, abyste usoudili, jak se z lidí dělá jakoby, jak se z lidí dělá jakože hezčí člověk. Takže jdeme na to, kam si to mám dát? Dám si to tady pod oči? Tam si budeme zkoušet i jiné produkty, takže bych to tam dala asi. Takže paní, jdeme na tady to. No, tady máš. Make-up vždycky vstřebávejte takhle, aby se dobře vpil.
protože když ho budete mazat takhle, tak to bude vidět. Jo, a to nebude vypadá jako hezký. korektor. No, já nevidím moc velký rozdíl. Tady není dobrý světlo. Je takovej přírodní, nepřijde mi, že je hodně... Dej mi ještě trošku. Nepřijde mi, že je hodně vidět, jakože ten make-up by byl hodně viditelný jak jiný. Dáme si trošku víc, jestli to bude vidět, protože já nevidím žádný rozdíl. Ukážu vám pak rozdíl. No, Je jako takový lesklej, hezký. na mě je asi moc bílej, ale jako korektor jakoby asi dobrý. Je to make-up, ale není to můj odstín barvy. Já mám ráda tmavší trošku, ale jakože když, nevím, no, nemám korektor, potom není to prostě to moje malování, ale jakože není to zase tak špatný. Dej mi ještě trošku tady na tvář. Už dost. Počkej, jo, zakrývá to. Dáš Když se tam podíváte ještě ten tady powder. a tady, jo, ok. Dávám tomu zatím 5 z 10. Takže to byl Shane, to byl poslední produkt ze Shaneu. Říkala jsem, že nám ještě nepřišly všechny produkty? Jo. Jo. Takže po novém roce možná další vlog, protože opravdu part 2. Protože nemáme všechny produkty, ještě je nový rok a prostě to nedošlo. Takže, teďka jdeme na Temu. Jelikož jsem si teď dala ten make-up po to oko, tak jdeme vyzkoušet make-up, na který jsme se s mojí dcerou tak moc těšili. Který je opravdu tak Ale drahý. rozbil se už ten. Jsem roztrhala ten. Už jsme to roztrhali, to nešlo ani otevřít, lidičky. Je to tenhle powder. Je to fialový powder. Pink one. Je to pod oči, dělají to ty holky, asi holky, které se malují, budou vědět, co to je. Ten pudr strašně voní. Hezký zakrývá ty oči. Růži. A musím vám ukázat, jak vypadá, je nádherný a krásně voní. Kolik stál tenhle make-up? Tyjo, teď si nejsem jistá, ale dáme tady nahoru Dáme fotku. cenu. Takhle to vypadá, lidičky. Nevím, jestli to vidíte. A já jsem říkala, říkám, jako růžový make-up, říkám, jak se bude vydávat růžový make-up, tady se dává ten bílej, ne? No, jdeme to zkusit, no, co nám zbývá, co má jako namočit, já se sama bojím normálně. Má to voní po růžích. Jo, voní to jak růže. Nádhera, lidičky, nádhera. A teď mám dělat jakože co? Musíš si to tam... Tady takhle, jo? Ne takhle. Ale to je jedno. Kapy. Cup it. Krásně voní. No Musíš mít jako, korektor. já nevím, ono tady je i blbý světlo, takže... Korektor. Ale jo, jako vidíte, že tam trošku to zvýraznění je, než tady na tom oku, jo. Že už prostě je to trošku to. Kdybych měla korektor a ty věci, co mám mít, tak byste to prostě napadli. Já vám to ukážu v příštím vlogu, jak se budu malovat. Mám to všude, to nevadí, takže to zase zakryjeme. Tady ten powder je hodně drahý. Kolik stojí, kolik stojí normálně? Tak jako tady to je CCA, dejme přibližnou cenu. přibližná cena asi 3 libry. Co? Nebo libra, nějak tak, kde? Já myslím třeba v krámě. V krámě, tak tady to stojí hodně. Musíme dát rate, protože je ta cena jiná na Shaneu a jiná v krámě, jak si to Tak oplatí v koupit. krámě takováhle je Huda Beauty a to stojí přes ty vole asi 30 liber? tak 15-16 liber. A my jsme ho dostali za kolik? Za 2 libry nebo Za 2 libry jste mu. Voní krásně po růžích. Já nevím, já nemám ráda moc bílý jako make-upy a bílý tady ty powdery, jo. Já mám radši prostě hnědý, bronzový, jo. Prostě já jsem moc bílá. Tak, teďka bych se vrhla, když jsme u těch powderů, tak jsme si objednali ještě jeden. Ten jsem si objednala já. Je to banana powder. Chtěla jsem ho vždycky vyzkoušet. Možná jsem si asi taky nevybrala jakože úplně dobrou barvu, ale ukážu vám tady ten powder. Máme růžový a máme hnědobronzový. Ukážu vám rozdíl tady na tom oku. Dej mi zase ten make-up.
Je to takový glowy, je to jakoby Tak špičkový. počkejte a... Moment, vrátíme se já zpátky. si to připravím a vrátíme se zpátky. A few moments later. Takže make-up jsem si už dala Ne, musíš to. a jdeme na ten bronzový, lidičky. Jsem zvědavá. No. Ty vole, já jsem bílá jak smrtka. Takže namočila jsem si ten bronzový. Ten je bílej, nebo by jako hnědej. A ten mi přijde jakoby lepší. Tak ten je lepší. Tady je takový hodně bílej. Tady ten, když si děláte prostě ten make-up, chcete, aby vám zvýraznilo oči, obočí, tak si myslím, že tenhle je top. Ono to takhle na ní není tak vidět, protože nemám udělaný make-up, jo. Ale udělám vám vlog, kde se budu malovat. Takže to tam uvidíte a pak vám to připomenu. Za mě je asi lepší tenhle. Tam jsem nerejtovala vlastně ten fialový, nebo pink one. Dávám mu asi 6 z 10 a tady tomu dávám asi 8 z 10. Je to špatně poznatelný, když nemáte make-up, no. Nezvýrazňuje se to tak. Další věc, kterou tady máme, jdeme na další věc. Dáme hair collagen na vlasy. To je set, tam je ještě to. Máme k tomu set, máme k tomu dokonce červenou masku. Tady to je takový set, který nám přišel, nevím, jestli to je dobře vidět. Je to maska na vlasy, jakože, jak se tomu říká, keratin, ale asi to je náhražka, že jo, nějaká. Není, prostě to je tak vyrobený. To je normálně... Keratin hair mask. Jo? Kolik to stálo? Je to z Temu? Kolik to stálo? 3,60 nějak. Celý set. Vůbec jako bych neřekla, že to nějak pomáhá zatím. Protože já když se koukám na ty reklamy, protože jsme si to objednali, že oni jak to tam dávají s tím olejíčkem, jo, koukejte. Že prostě takhle to je ta maska. Voní to jak citron. Voní to trošku jak citron. Ten olejček vypadá asi takhle nějak. A tohle, tady ten olejček se používá... For dry damage hair, suchý poškozený vlasy. Jo, a používá se to... Ten olejček asi, se má dávat jakože do toho, pak si to vezmete, dáte si to na ty vlasy. A čekáte 10 minut, potom to budete opláchnout. Nevím, někde jsem viděla, že to už je hlej a potom to jako vyumýjou. Ne, to. A Nevím. potom, až si umyjete hlavu a vyfenujete, tak musíte si dát, namasírovat tady ten olejček do vaší kůže v hlavě a i na konečky. Já nevím, lidičky, I mně na to přijde konečky. vodový. Já už jsem to zkoušela, Já taky, ona si to ale nevyfenovala, já ale jo. jako nepřijde mi to nějak jako, že úplně extra. Je to dobrý. Máte z toho hebky vlasy, je to prostě... Znám lepší jakoby produkty na vlasy, který jsem měla a byla jsem po nich ty vlasy opravdu vyživený. Nevím, tady tomu bych dala asi 4 z 10, to mě jako nějak nepřekvapilo. Na to jsem se taky těšila, že prostě úplně vlasy budou úplně zabitě, lesklý, hebký a ono nic, jo. No, další, co mě zklamalo, byla od Karatenu tady ta barva. Kože já jdu na červenou, ale přitom nikam nic, víš co. Protože ta barva nepřišla vůbec červená, ale jakože nějaká, já nevím, co to je za barvu. Můžeš to ukázat? Fialová taková, jakoby. Taková jako fialovo-rubínová. Já nevím, jestli to vidíte. A hlavně jako Natála má blondětý vlasy a jako já jsem to na ní dala a vůbec jí to nechytlo. Takže za mě tohleto absolutně nic. Nevím, myslím si, že ten keratin originál je úplně jiný, to je jasný, stojí taky víc peněz. Stojí to jako jinak, obarvu vám to prostě v klidu, jo, ale vlasy prostě ne. Já nevím. Mělo by to chytnout na ní, protože se odbarvila, nevidím, tam měla to před 2 dnama a vymylo se to. Nic. Tady ten set, keratin, 3 z 10. Možná asi nejhorší věc, která přišla. Sorry. Tak, to bychom měli další věc Temu. Dejte do toho obalu. Další věc, lidičky, takovýhle řasy. Ty se mi docela i líbily. Měla jsem je nedávno ve vlogu na očích, myslím, že při ochutnávce. Strašně to změní ženskou, když mám to takhle.
strašně to změní ženskou, když si udělá prostě jenom blbý řasy a obočí a jste prostě uděláte si nějaký culik a prostě to je trošku normální. Já mám to při ochutnávce ve vlogu, jsem ty řasy měla, když jsem je sundala, tak mě moje dcera řekla, mámo, vypadáš nějak jinak. Takže jako řasy za mě perfekt, jsou hezky na očích. Přijdou mi trošku hodně velký, nemám ráda až tak velký. Ale když jste do toho namalovaná, máte linky obočí, perfekt, dávám tomu 6 z 10, mi se líbí. Další produkt, který tady máme, tenhle diamant na zuby, ten jsem měla, tady nahoře bude za chvilku fotka, nebudu to zkoušet před váma, protože je s tím docela piplačka. Je to hezký na zubech, ale já nevím, za mě to nevydrží dlouho, jo, protože jak člověk má něco na těch zubech, tak furt něco prostě dělám, jo, je k tomu takovýhle lepidlo, je k tomu takováhle tuška, to jsem vůbec nechápala jako na co, já vám to za chvilku ukážu. To je na dňubání. Tady ty tamponky, abyste si očistili zub předtím, než to tam budete navádět toho lepidlo. Máme tady špitky na zuby, diamant. Pro mě asi, jako jsou hezký, ale viděla jsem tam i barevný, ty se objednám příště, růžový. A u Velampa bez toho vám to prostě držet nebude. Musíte to držet takhle na tom zubu a prostě to zatvrdne a drží to. Takže na fotce uvidíte, jak to vypadalo. Za mě, není to špatně, v salonu to dělají za víc. Znám holky, který to mají na zubech. Teďka to nosí docela dost lidí, mně se to osobně líbí. Akorát, že já mám ty zuby prostě zádu špatný a musím mít to člověk hezký zuby. Ale tak jsem si to dala, jako já jsem na pár, to je co lidi. Tady ta tuška je na ty diamant, to se na to prostě chytí a dáte si to takhle hezky na zub. Natála vám tady nahoře fotky, jak jsme si dělali ten zub, jak to vypadá. Za mě 8 z 10, lepší než je hair mask, nebo co to bylo. A máme tady lidičky poslední produkt a vlasy od Luciky. Ty jsou moje, ty jsou přece Natály, jo, to je jasný. Já vím, že ty vlasy takově nenosím. Nevím, jestli by mi sušili myslíš melír, ale jako blondětu vlasy, na tom jsem ještě nikdy nepřemýšlela. stály 2 libry něco. Lidičky. Stály kolik? 2 něco. Stály 2 libry a má jich tam asi kolik? 16. Má tam 16 kusů lidí. Takže ten, kdo si to umí dobře udělat a hezky skloubit, si myslím, že když si teda dáte podblondětý vlasy, nebo máte hnědý nahoře a dole blondětý, to je taky hezký. No, ale drží to jedno. Tak si myslím, že to nikdo nepozná. Je tam 16 kusů za 2 libry. za 2 libry, lidičky. Nějak tak. No, ve městě za to dáte 20 liber. Jo, takže to je taky z tému. Tady to, ať si odejtuje Natála, protože to je není moje. 10 z 10. Já bych za to nedala 10 z 10, já bych tam dala asi, já nevím. Ne jo, protože to je přímo tak. Jako je to hezky melírovaný kokete, jo, lidičky. Není to jenom prostě blondětý, je to melírovaný. Jo, to vidíte ty proužky z toho, že to je takový dvoubarevný. Jsou hezký, když má někdo hezký blondětý, vlastně nikdo to nepozná, prostě jsme catfish, nebo jak se jim říká. Dneska takhle, zítra takhle, pak si smejete make-up, cigán se z vás lekne. To nevadí, to je v pohodě. No, takže tím bych to dneska ukončila, lidičky. Dejte mi dolů koment, jestli chcete víc takových videí. Jestli chcete, abych si udělala make-up. Když budete chtít, abych si udělala make-up, udělám si make-up. A určitě budeme dělat víc takových vlogů. Jak to říkám, pranky nejdou dělat každý den. Nejsme lidi, kteří to nahrávají, jakože schválně, jo, jakože teďka se budeme prankovat celý den. Nejde to, pokud to fakt berete vážně, a chcete fakt ty lidi nachytat, protože přitom ten ksik jinak nezachytíte. A ani se z toho nemůžete zaspat, pokud tam prostě není překlápko. Takže nejdou dělat pranky každý den, protože teďka každý ví, že začínáme YouTube kanál a že to prostě budeme na každýho dělat a jen tak nám na to neskočí nikdo, takže musíme si dát trošku oddych, dělat něco trošku jiného, aby jsme je taky dokázali nachytat. Ale jakože zítra
na Nový rok, na Silvestra vyjde prank, který jsem udělala. Ne, zítra vyjde ten extrémní prank. To je ten extrémní prank, že můj prank se vlastně obrátil v můj neprospěch. Takže to bylo na prd, ale jako vyšlo to i nevyšlo, já nevím, dáte mi tam koment, jestli to vyšlo nebo ne. Byla bych vděčná za like, subscribe. Děkujeme vám moc. Děti mají z toho radost, sledujou to, jak se na ně koukáte. Máme z toho taky radost. Akorát prostě musíte mi dát trošku nápady, jakože jaký pranky dělat. Nechci se opět moc po těch youtuberech. Dělá každý furt skoro to samý. Musí to být originální. Já ty pranky sleduju a na mě to mají děti strašně těžký dělat na mě prank, protože já prostě všechno vyčíhnu. To je těžký, jo. Já prostě všechny pranky znám. Takže mějte se lidičky, máme vás rádi a těšíme se, co na mě vymyslí moje děti dál, nebo já ne. Zapomněla jsem vám říct, jestli vyhrál Shane nebo Temu. Jako za mě, co bylo nejhorší, byly asi ty masky. Takže jako by nejlepší byl Shane. Asi jo. Nebylo to špatný. Věci ze Shaneu se mi nelíbí, tam chodí jiné věci, ale jako takové produkty number one. Takže za mě vyhrál Shane, lidičky. Jinak vám přeju hodně štěstí do nového roku, hlavně zdravíčko, aby se vám splnilo to, co si přejete. A doufám, že s náma budete v roce 2026. Doufám, že nám ten kanál půjde hezky nahoru, že získáme sledovanost, lajky, subscribe. Maloučím a mějte se.